Abychom si představení následujících novinek zasadili do nějakého kontextu, je dobré se podívat na to, na čem vývojáři Capture One aktuálně pracují. Vytvářejí totiž ekosystém, který sahá daleko za hranice pouhých úprav fotografií. Jedná se jim o to, aby se dal foťák propojit s Capture One, a to ať v desktopové verzi nebo mobilní, kterou právě vyvíjejí, a výsledky úprav, které na těchto verzích provedou, mohly rovnou sdílet se zákazníky online. A vytvářet tak prostředí, kde zákazník přímo vidí a může ovlivňovat vývoj nějakých fotografií. To je hlavní myšlenka. Aby bylo možné tuto myšlenku naplňovat, je třeba vyvíjet několik paralelních funkcí. První z nich je tethering, neboli napojení foťáku do Capture One, a to ať kabelem, anebo bezdrátově přes Wi-Fi. Další je vývoj cloudů, to je platforma, na které komunikují desktopová a mobilní verze mezi sebou. A potom sdílení online, což je možnost, jak ukázat zákazníkům, co se zrovna děje při tvorbě fotografií. Takže teď si představíme všechny tři funkce postupně a vysvětlíme si, jaké možnosti a jaké záludnosti nás při nich čekají. Na úvod si představíme tethering, tedy funkci, která umožňuje propojit foťák s Capture One, a zobrazovat snímky online přímo v databázi Capture One. Dlužno říct, že ne každý foťák tuto funkci podporuje a je třeba si prohlédnout podporované fotoaparáty přímo na stránkách Capture One. Každou aktualizací přibývají nové a nové a tak je možné, že se i fotografové, jako třeba já, jejíž foťák Tethering nepodporuje, brzy dočkají i vývoje v tomto směru. Přehled podporovaných a nepodporovaných foťáků najdeme přímo na stránkách Capture One. Vidíme tady seznam všech hlavních prodejců nebo výrobců foťáků. Když si dáme třeba Sony, tak vidíme, že Tethering, Live View a Wireless, tedy bezdrátové přenosy, jsou tři různé funkce, které mohou být podporovány v různé úrovni. Některé foťáky, jako třeba Sony A1, mají u všech tří možností napsáno Yes. To znamená, že podpora v nějaké formě existuje. Například, a7R3 má podporu pouze tetheringu a živého náhledu. Neumožňuje ale bezdrátový přenos. A takhle je třeba zkontrolovat každý výrobek nebo každý model. Já fotím na Olympus a tady je to celkem jednoduché. Žádný foťák systému Olympus nebo OM systém nepodporuje Tethering Capture One. Je možné, že do budoucna se toho dočkáme a právě pro vás budou následující minuty. Pokud je váš model mezi podporovanými foťáky, v Capture One najdeme tuto funkci přímo pod záložkou Tether v té horní liště. Pokud ji tam nemáte, stačí kliknout pravým tlačítkem, přidat Tool Tab a najít si Tether. Je na druhém místě. Takže takto vypadá nabídka. Pokud byste připojili foťák k počítači, Capture One ho detekuje a budete moci nejen fotit, ale i ovládat základní parametry foťáku přímo přes Capture One. Já takovou možnost nemám. A teď si ukážeme, jak propojit Olympus, ale i jiný foťák bude fungovat podobně, s Capture One tak, abyste si mohli třeba přenášet fotografie při tvorbě makrofotek. I bez přímé podpory Tetheringu pro foťáky Olympus nebo OM systém je možné celkem pohodlně do Capture One fotky dostat. Budeme k tomu potřebovat program OM Capture, dá se zdarma stáhnout ze stránek OM System a umožní nám vytvořit důležitou věc, a to je složka. Do této složky bude ukládat všechny nafocené fotky. Takže nebudeme fotit přímo do Capture One, ale nejprve z foťáků skrze OM Capture půjdou fotky do složky OM Capture a tu bude sledovat Capture One a online nám bude nahrávat obrázky. Pro spárování foťáků s počítačem budeme potřebovat udělat několik věcí předně samozřejmě připravit nějakou fotografovanou scénu. V mém případě je to e, tréninkový sršeň a umělé pozadí u nás v obýváku. Důležitou věcí je nastavit si na foťáku správný typ propojení USB s počítačem. Pro naše účely budeme potřebovat volbu RAW lomeno Control. Poté spustíme program OM Capture, který umožňuje právě komunikaci mezi foťákem a počítačem. Po jeho zapnutí budeme dotázáni na tři dotazy. Předně, jaké připojení chceme zvolit, jestli USB nebo Wi-Fi. Já doporučuji spojení přes USB, protože přenos souboru je potom mnohem rychlejší, ale samozřejmě i bezdrátový přenos je možný. Po potvrzení této volby se nás systém zeptá, zda chceme fotky ukládat pouze na SD kartu ve foťáku, nebo do foťáku a počítače zároveň, případně pouze do počítače. Mojí volbou je ukládání na obě místa, co znamená do foťáku i do počítače. Po zvolení této možnosti budeme mít třetí volbu a to je určení složky, kam se mají vyfocené fotky ukládat. Já jsem se zvolil velmi jednoduchou strukturu, to znamená do složky Pictures neboli obrázky jsem vložil složku OM Capture. Potvrdíme nastavení a vznikne nám složka, která bude důležitá pro to, abychom v Capture One mohli sledovat vyfocené fotky. A teď se pro další nastavení přesuneme právě do Capture One. Abychom mohli v Capture One sledovat fotky, které se nám nahrají do naší složky OM Capture, je třeba nastavit sledování této složky. V Capture One se to jmenuje Hot Folder. Najdeme tu položku v menu Kamera a nastavení Select Hot Folder. Pokud na to klikneme, vybereme si položku nebo složku, do které budeme chtít nahlížet a to je ta naše OM Capture. Tím jsme určili místo, které má Capture One sledovat. Ale pak je ještě třeba zaktivovat aktivní sledování. Najdeme to na stejném místě, tedy kamera a hot folder enabled. Když se podíváme, teď je tato položka zaškrtnutá a od této chvíle, cokoliv se do této složky vloží, Capture One bude nahrávat. Podíváme se, že aktuálně je složka volná. Pro zrychlení celého procesu je možné nastavit si sledování hot folder přímo jako tlačítko na hlavním panelu. Takže tím se může určit, zda se hotfolder bude nebo nebude sledovat. Kdybyste chtěli stejnou ikonu také, je to jednoduché. Kliknete buď pravým tlačítkem a dáte Customize Toolbar, anebo budete rovnou nastaveno Customize, jako mám já. Tady už najdete položku Hotfolder, je to složka s očičkem, a uložíte si ji na místo, které vám nejvíc vyhovuje. Mně vyhovuje právě v této pozici. Tímto máme nastaveno propojení foťáku s počítačem a Capture One se složkou, do které se bude fotit. A teď si ukážeme, jak to bude probíhat v praxi. Abychom mohli pohodlně sledovat, jak rychle se přenáší fotky z foťáku do Capture One, rozdělil jsem pohled na taková dvě pole. Vlevo vidíte prostředí OM Capture, tedy programu od OM System, a vpravo uvidíme katalog Capture One. Pokud při zapnutí OM Capture nevidíte náhled vašeho snímku, je pravděpodobně vypnutý náhled Live View. Stačí ho jenom zaktivovat. Máme tady všechny základní parametry, které můžeme nastavovat ve fotáku, to znamená expozici, ISO, všechny prostě věci, které potřebujeme. Základní tlačítko pro přenos je spoušť, ta je vpravo dole, když ji stisknu, fotka se vyfotí a přenese se do Capture One. Takže takhle jste viděli, jak vypadá rychlost přenosu. K dispozici mám i ostření, takže když zmačknu AF on, foťák se zaostří a můžeme vyfotit další fotku nebo více fotek. Vidíte, že přenos je téměř okamžitý. Skládané makro se nastavuje v tomto programu přes BKT neboli bracketing. Je tady několik možností nastavení. V bracketingu najdeme pro makro určené dvě, to je zaostřovací řada, čili klasický bracketing s limitem 999 fotek. Takže pokud budete chtít fotit velké série, je to právě tahle volba. A nebo skládané makro. Pokud skládané makro aktivuji, program mi vytvoří kolem snímku žlutý rámeček, který říká, jak bude vypadat finální složená fotka. Tady je limit fotografií 15, je to nejvyšší počet, který můžeme nastavit, ale zároveň uvidíme rovnou složenou fotku. Rozdíl zaostření můžeme nastavit v horizontu 1 až 10, já nastavím třeba 2. A pokud bychom fotili s bleskem, můžeme určit, zda má být nějaké spoždění mezi jednotlivými snímky. Díky tomu, že skládané makro máme zapnuté, můžeme dát zavřít a BKT nám svítí žluto-zeleně. Je to tedy aktivováno a můžeme začít. Zaostříme si, a stiskneme spoušť. Po stisku spouště se vytvoří 15 fotografií v RAVu a v JPEGu a k tomu navíc jedna v JPEGu, která bude složená ze všech těch nafocených fotek. Celkem tedy uvidíme 31 fotografií, které se nám právě dostávají do foťáku, 30 už jich tam máme a teď čekáme na tu jednu složenou, která se vygeneruje spojením těch ostatních. A je to. Když se koukneme do naší složky, vidíme tady 31 fotek, poslední je složený JPEG, který jsme si nastavili. A máme k dispozici všechny fotky, se kterými můžeme pracovat. Výhodou toho, že se vám to přenáší rovnou do Capture One, je i to, že můžete fotky dál zpracovávat třeba v Helicon Focus. Dám si tady filtr, který nám fotografie zjednoduší na JPEGy, abychom nemuseli pracovat z což by byla delší doba. Vyberu si pouze JPEGy, Command A, vyberu všechny, kromě posledního, což je ta složená fotka. Kliknete pravým tlačítkem, Edit with a máte tady Stack in Helicon Focus. Program se zeptá, jaké parametry má pro stekování nastavit. Já nechám ty obyčejné, nebudeme se teď skládaným makrem zabývat. Jde jenom o to, abyste viděli mechanismus, kterým se fotky dostanou do programu Helicon Focus. Takže těchto 15 fotek se nám načte. Nechám na ně proběhnout skládané makro přímo v programu, který to umí pravděpodobně nejlépe, nebo aspoň jeden z nejlepších programů na trhu. A výslednou fotku si uložíme. Jelikož ji budeme ukládat do stejné složky, která je One sledovaná, tak se stane to, co určitě očekáváme, že se nám fotka automaticky sama načte a my si ji můžeme porovnat s tou, kterou složil přímo, přímo foťák. Takže vlevo vidíme složeninu z Helikon Focus, vpravo vidíme složeninu z foťáku. Ať už u jedné nebo u druhé fotky, kde samozřejmě Helikon Focus jako specializovaný program ji složí o něco lépe, vidíme jednoduchou věc. 15 fotografií je na takovouhle makro fotku málo, ale máme dobře nastavené rozestupy mezi fotkami. Teď už stačí jenom nastavit si jiný režim snímání. Tím mám na mysli místo skládaného makra Bracketing a nastavit si hodnotu třeba 999. To je nejzaší možnost, kterou můžeme nastavit. Rozestup 2 nám předtím vyhovoval. A teď můžeme nechat proběhnout celou řadu, uložitý na kartu i na počítač, složit ji v Alicon Focus a pracovat s ní. Takže to jsou možnosti, které nám umožňuje Tethering, který je zprostředkovaný skrze e, jiný program. Pokud nemáte Foták Olympus nebo OM systém, ale máte jinou značku, která není přímo podporována v Capture One, zjistěte, zda existuje program, který umí nahrávat fotky z foťáku do nějaké konkrétní složky. Jakmile existuje složka, kterou byste mohli sledovat pomocí hotfolder, můžete rovnou fotit přímo do Capture One a zpracovávat fotky, jak je vám libo.